pondělí 4. září jsme slavnostně zahájili nový školní rok i v mateřských školách. Paní ředitelka Vlková s paní Janichovou, pověřenou vedoucí odboru sociálních věcí a školství, navštívili všechny klášterecké mateřské školy. Přivítali a pozdravili všechny děti, které mají od letošního září povinnou předškolní docházku. Paní Janichová jakožto zástupce zřizovatele dětem předala užitečné dárky. Děti obdržely na uvítanou pracovní sešity pro rozvoj grafomotoriky s kouzelným fixem a samolepkou zřizovatele. Paní ředitelka popřála dětem i učitelkám úspěšný školní rok a připomněla dětem, že nově musí chodit do mateřské školy pravidelně, denně alespoň na 4 hodiny a pokud budou chybět, musí dodat omluvenku, tak jako je to ve škole.